Začínají odpolední televizní noviny, vítejte. Ani po výslechu matky, kterou policie obvinila z vraždy 8letého syna, není jasné, proč žena vztáhla ruku na vlastní dítě. Přiznala se, více ale zatím neřekla. V Jesenici u Prahy, kde se tragická událost stala, teď na chlapce vzpomínají. Ve škole, kam Matěj chodil, natáčel Martin Holek. Velmi nebezpečně hazardoval 37-letý řidič z Přerova. Silně opilý projížděl napříč Moravou. Policisty na něj upozornili řidiči, které svou jízdou ohrožoval. Liberecký krajský soud otevřel případ Jiřího Ryšavého, muže, který loni v České Lípě přepadával a okrádal chodce. Zaměřoval se přitom záměrně na důchodce nebo děti. Více informací má kolega Ivan Berka. 150 tisíc korun musí definitivně zaplatit obchodní řetězec Kaufland za několik let staré prohřešky. Teď o tom rozhodl nejvyšší správní soud. Více kolegyně Klára Brunclíková. Kláro, za co přesně ta pokuta byla udělena? Policie odtajnila podrobnosti o smrti pražského podnikatele Petra Vlacha. Jeho tělo našli v úterý v severní Itálii. Více vám prozradím už za pár minut. Rodina zavražděné Petry z Jihlavska už připravuje její pohřeb. Ten by se měl konat příští týden v Jihlavě. Rodiče stále nechápou, proč musela jejich dcera zemřít. S otcem dívky dnes mluvil lupič, který v lednu vyloupil banku v Praze 4 a vzal si jednu ženu jako rukojmí, skončil v rukou policie. Z banky tehdy uprchl se 70 tisíci korunami. Ve svém přiznání uvedl, že ho k loupeži navedli hlasy v hlavě. Napětí, dobrodružství a radost, tak by se dala stručně popsat atmosféra, která dnes panovala na Vysoké škole umělecko-průmyslové. Studenti se tam totiž rozhodli vytvořit nový rekord. Co největší počet lidí se měl vtěsnat na plochu jen o málo větší než 6 metrů čtverečních. Po dlouhých 6 letech vyšetřování dopadli ostravští kriminalisté muže, který v Českém Těšíně a ve Frýdku-Místku zneužíval a znásilňoval dívky ve věku od 7 do 9 let. Případ sleduje kolega Marek Švidrnoch. Marku, díky televize Nova našla policie více než 80 let starý zvon, který se ztratil ze zvoničky v Leštině na Chrudimsku. Po odvysílání reportáže se totiž ozvalo několik svědků, kteří ho viděli v lese u Vysokého Mýta. Ke zvonu mají tamní obyvatelé citový vztah, protože ho dokázali uchránit i před německou armádou během druhé světové války. Policisté odtajnili podrobnosti chladnokrevné vraždy pražského podnikatele Petra Vlacha. Stojí za ní pětičlenný český gang, který všechno dopředu naplánoval. Když podnikatele vylákali do Francie, vyhrožovali mu i zabitím jeho rodiny a vynutili si od něj tisíce eur. Kriminalisté jsou přesvědčeni, že muži připravovali podobný scénář i v případě dalších podnikatelů. Nezvyklá podívaná se naskytla kolem jdoucím u spalovny na okraji Vyškova. Policejní těžkouděnci tam doprovázeli auta naložená krabicemi a vše probíhalo za zvýšených bezpečnostních opatření. Už měsíc pátrají policisté na Přerovsku po 22-letém mladíkovi, který záhadně zmizel na cestě do nedaleké vesnice. Více už za okamžik v odpoledních televizních novinách. 18 let vězení vyměřil středočeský krajský soud 33-letému Petru Černákovi. Ten loni na konci října brutálně zavraždil tetu své přítelkyně. Stalo se to v Jizerním v Telně u Mladé Boleslavy. Generální inspekce bezpečnostních sborů zatkla dva pražské policisty, kteří během svých směn kradli naftu a benzín přímo z policejních aut. Dozorčí autoparku si takto přilepšovali nejméně rok a půl. Zadrženi byli v noci, zítra už budou oba zřejmě bez místa. Sousoší humanoidi v Českých Budějovicích, které představuje uspěchanou moderní společnost, se stalo terčem útoku. Neznámý vandal jednu sochu poničil. Policisté doufají, že se přihlásí někdo ze svědků. Už skoro měsíc pátrají policisté po 22-letém Milanu Šimíčkovi z Přerova. Rodina o něm nemá od 9. března žádnou zprávu. Nepomohly ani pátrací akce. Kde byl mladík viděn naposledy, to ví kolega Petr Zapletal. K pobodanému muži vyjížděla záchranka v Ústí nad Labem. 50-letý útočník napadl hudebníka, který si přivydělával hraním na kytaru u tamního vlakového nádraží. Bodl ho do krku a způsobil mu vážná poranění. Odpolední televizní noviny jsou u konce. Přeji hezký zbytek dne a těším se na vás zase zítra. Na viděnou.